Na pozvání Ústředního výboru Komunistické strany Československa, prezidenta republiky a federální vlády přijala dnes na oficiální přátelskou návštěvu Československa stranická státní delegace Korejské lidově demokratické republiky vedená generálním tajemníkem Ústředního výboru Korejské strany práce a prezidentem republiky Kim Il-senem. První uvítání na československé půdě se konalo v Děčíně, kde vzácné hosty přivítali člen předsednictva a tajemník Ústředního výboru strany Vasil Bilak, ministr zahraničí Bohuslav Chňoupek a další osobnosti. Hosty srdečně pozdravili také pracující, svazáci a pionýři, kteří zaplnili prostory slavnostně vyzdobeného děčínského nádraží. Krátce po 13. hodině přicestovali korejští hosté, kteří přijeli do Československa na oficiální přátelskou návštěvu na pražské hlavní nádraží. Přivítali je generální tajemník Ústředního výboru Komunistické strany Československa, prezident republiky Gustáv Husák, předseda federální vlády Lubomír Štrougal a dále soudruzi Karel Hoffmann, Alois Indra, Miloš Jakeš, Antonín Kapek, Josef Kempný, Josef Korčák, Jan Fojtík, Josef Haman, Mikuláš Beňo, Josef Havlín, František Pitra, Jindřich Poledník a Jaroslav Hajn. Slavnostního uvítání se dále zúčastnili vedoucí oddělení UVKSČ, místopředsedové a ministři federální vlády a další osobnosti politického a veřejného života. V delegaci vedené soudruhem Kim Il-senem jsou dále předseda vládní rady Kang Song-san, viceprezident Ri Jong-ok a dále soudruzi Kim Jong-nam, Jon Hyun-muk, Hyun-mu Gwang a Kong Jin-tche. Před nádražní budovou připravili československým a korejským stranickým a státním činitelům srdečné uvítání pražští pracující a mládež a korejští občané žijící v Československu. Po státních hymnách obou zemí přijal soudruh Kim Il-sen hlášení velitele čestné jednotky, která nastoupila před budovou s bojovou zástavou. Spolu se soudruhem Gustávem Husákem vykonal její přehlídku. Vzácný host se pak pozdravil se shromážděnými Pražany, kteří přišli uvítat stranickou a státní delegaci Korejské lidově demokratické republiky. Po slavnostním pochodu vojenské jednotky soudruzi Gustáv Husák a Kim Il-sen odjeli na Pražský hrad. Srdečně vítali nejvyšší představitele obou zemí obyvatelé hlavního města, kteří lemovali celou trasu z hlavního nádraží až na Pražský hrad. Stejně přátelská atmosféra byla i na Hradčanském náměstí, kde soudruhy Gustáva Husáka a Kim Il-sena přivítali podle starého zvyku děvčata a chlapci v lidových krojích. Oba představitelé pak vykonali přehlídku čestné jednotky hradní stráže nastoupené na prvním nádvoří. Na Pražském hradě se dnes uskutečnilo setkání generálního tajemníka Ústředního výboru Komunistické strany Československa, prezidenta republiky Gustáva Husáka a generálního tajemníka Ústředního výboru Korejské strany práce, prezidenta republiky Kim Il-sena. Oba představitelé dnes také zahájili rozhovory. Jejich setkání bylo věnováno výměně názorů na aktuální otázky rozvoje československo-korejských vztahů. Jednání proběhlo v srdečném ovzduší, které odpovídá duchu tradičního přátelství a spolupráce mezi stranami a národy obou zemí.